Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 175, linky X5, dopravce České dráhy ze stanice Plesburg s příjezdem 17 hodin 35 minut bude o 80 minut opožděn. Pohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 175 service EX5 operated by České dráhy from Flensburg arriving at 17:35 is delayed by 80 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 177, linky X5, dopravce České dráhy ze stanice Berlin Hauptbahnhof Zlín s příjezdem 19 hodin 35 minut bude o 55 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousední.